když se Kuba potká s Julčou. Odcházíme z nabírání, když se blíží Petr. Čekám za šálou a když Julča dává Honzu do sedu, vycházím k horizontu. Tam se otáčíme jenom hlavou. Odcházím s Julčou, nechá mě uprostřed vepředu, pak mě Kuba odvádí za šál. Vracím se, když dvakrát padne Kuba a jdu diagonálně proti Petrovi s nataženýma rukama. Čekám za šálou a když se pohne Sváťa po akci Honzu vepředu, s nataženým prstem jdu proti němu. Podáme si ruce, Honza nás oddělí a drží. Petr mě odvádí. Jsou lupy. Přecházím na druhou stranu s Kubou, který věší lupy. Já je zapaluji. Koukám pomalu do nich v různých pozicích. Terka vchází s lupou a já za ní. Máme duet. Objeví se Kuba s lupou a jdu bokem s ním. Přijde Sváťa, koukneme na sebe, couváme 3 kroky a odcházíme do šálu. Když Petr vejde na konflikt, vbíhám a tancuji na post, na který se dostávám na změnu hudby, když je už Sváťa. Pak na bubny začnu akci, nejprve dopředu 1krát, pak krokem pomalu s nabíráním oproti do šálu. Kouř. Odcházím dozadu, tančí Kuba, když vcházím a Honza ukáže, kdy mám rozhodit rukama a jdu dopředu. Sundávám dymovnici na změnu hudby, dávám ji Kubovi, chci odejít, ale přidám se k ním. Když přijde Petr, kopírujeme ho a když ukáže prstem 3krát, odvádím ho, ještě kouknu na ostatní. Přicházíme všichni dozadu a zezadu na chorovod. Jdu za Kubou a držíme odstup 1,5 metru. Toť vše.